poděkoval za dnešní přednášku. Máte tady takovou i něco o stuži, a ještě něco úplně jiného. Nic jsem nečekal, papíru se bojím. Pojďme na věc, který vás dlouho zdržoval, i když je taková hezká jako vánoční atmosféra. No, takže ten výhled je možná lepší, jako než teda to, co já vám budu povídat. Konec konců to už rada s žákem psali pomány, že tam stačí strčit rám před okno a máte lepší obraz, než tam budou členové mánese. Takže to je jako to, takže bych to takhle možná udělal tady taky. Detroit. Jak jsem se tam dostal a proč jsem se tam dostal? Jednak je to město, o kterém já jsem hodně slyšel a toužil jsem jako do jednoho z mála měst vlastně se podívat a zajet, i když teda pravda některé města jako v Moskevské oblasti jsou ještě mnohem progresivnější a ušli dál než jako Detroit je považovaný za první postapokalyptické město nebo první postamerické město, ale není to pravda, když se podíváte do Atlas of Diminishing Cities, je to taky prostě web, tak zjistíte, kolik měst v různých částech světa, včetně okolního Rakouska vlastně upadá a co to všechno přináší. Detroit je nejenom město, je to taky situace a je to taky symbol. Jo, je to symbol proměňující se Ameriky, odcházející Ameriky, ty oblasti, které upadají, tak to je celý prostě, já nevím, v Americe Razdobel, nebo Anglická riviera, úplně jako typicky, Graz, Eisenerz v Rakousku, nebo některá jako východněmecká města. Ten Detroit ale se zapsal takovým docela výrazným způsobem, který do mentální mapy světa, a to hned několikrát. Jo? Především ten slavný vývoj, ty zlatý doby Detroitu jsou dvě, jsou to 20. a 50. leta. Ten začátek je spjatý s Henry Fordem a je to vlastně ta velká průmyslová výroba. Už jako v těch 20. letech tam vznikaly továrny pro 120 000 lidí, továrny, které měly 180 km pásových dopravních, jako úplně jako neuvěřitelné záležitosti. Detroit se teda zapsal tím, že dal Američanům lacený automobil. Jo, no co to znamenalo? Ono to vlastně znamená do dneška jeden z takových jako základních rysů té americké povahy, to freewheeling. To znamená nasednout do auta a jezdit po hlavní ulici sem a tam. To znáte. Jo, opravdu jako základní americká svoboda je, že můžete jezdit jako v automobilu. A to ovlivňuje pak tu mentalitu vlastně jako dál a dál. Že ten začátek té strojové výroby je zároveň spjatý s některými počátkama jazzu, jo, kdy zejména se dalo zpěváky, kteří se zpívali do rytmu montážní linky. Jo, takový ty kraftwerky a tak to už jako cítíte později vzdále, to industriální techno, jako docela jako zajímavé. Detroit je spjatý s tím, že taková ta druhá vážnější fáze té americké hospodářské deprese začátkem 30. let přichází z Detroit. Jo, jinak bratři Fordové spravovali, že jo, byli bankéři zároveň, když to zřejmě moc jako neuměli teda, ale s pádem automobilového průmyslu došlo k hlubokému propadu Ameriky v hospodářské krizi. V těch 40. letech se Detroit stává velkou továrnou na tanky, a na další vozidla, propukují tam první nepokoje. Většinou se nejedná o rasové nepokoje. Ty pak proběhly, že jo, až později, teda v těch 60. letech, kdy vyhořelo minimálně následkem nepokojů 25 čtverečních kilometrů města, což je dost, jako, jo. A museli zasahovat tanky, jo, a teprve armáda to zvládla tím způsobem, že vojáci odevzdali zásobníky a nesměli střílet. A pomalu procházeli městem a přesvědčovali lidi, že když tam povolili Národní gardu, to byli prostě mladí agresivní kluci a když se někde začalo střílet, že ilegálně drženou zbraní měl každý, tak začali taky střílet. Jo. Takže prostě tímhletím jako se ukázalo, že ta špatně zvládnutá policejní práce docela jako poníčila teda ty vztahy. V
od těch 60. let začíná takový ten větší úpadek, úpadek Detroitu. Zastavuje se na čas, ještě vám to ukážu jako na obrázcích. A město klesá nějakých 2 milionů na současných nějakých 670 tisíc a proměňuje se. Je to poměrně příjemné město, ne zcela bezpečný, ale jako jde to. Jo? Pokud jako jdete po takové té linii, teda spíš měst, které jsou jako ošklivé, bydlení nejhorší města v Americe, nejhorší čtvrti, nejvíc nebezpečný čtvrti, tak Detroit je vždycky v těch nejhorších 10, ale před nima, to se nás je před městský Miami, Philadelphia, jo, takových těch měst, co vidíme, takový ty naleštěný prostě obrázky, tak to jsou věci, které prostě jsou oblasti, které dopadají jako hůř. Jenom v minulém roce v Chicagu, tuším, že to bylo v srpnu, následkem války gangu zahynulo 90 lidí. Jo, protože prostě americká policie to nezvládla a začala zavírat ty nejvyšší členy, jo, ty mafiánský kurvy nejvyšší, ale ukázalo se, že ty to drželi na úzdě. Jo, že pak se to rozpadlo na ty individuální vlastně spolky, který si začaly vyřizovat jen tak ze srandy vlastně účty jako mezi sebou, jako na půl. Jo. To jako ty rozhovory s těma členama gangu, to si ještě taky musím já někdy pořádně zpracovat, jsou hrozně zajímavý. Nám jeden člověk vyprávěl s těmo kamarádovi, který má středně vysoký postavení v tom San Franciském gangu, a říká, no víš, on nikdy neviděl moře a nikdy ho neuvidí, protože prostě nemůže odejít ze svý čtvrtky. Jo. Pak jako další kolega vyprávěl, no v našem městě jehož jméno bylo pro mě tak neznámé, že jsem ho zapomněl, vlastně pro gangy pracuje 40 tisíc lidí. Jo, je to prostě velký zaměstnavatel, prostě je to velká sociální síla teda, která se vyvinula už vlastně koncem 18. století jako náhrada rodiny pro irský kluky. Jo, a pak přicházeli, že jo, přicházeli. Noví migranti pracovali za míň, ty starý byli ohrožený, takže začali, ty Irové prostě byli pěkně paličatý doopravdy a přicházeli z oblastí stížených hladomorem, takže prostě se jako nemazlili, že jo. V Americe, v mnoha amerických státech hrozně dlouhou dobu, až někdy třeba do roku 1860 nebo i později, neexistovala policie. Jo, protože prostě obrana člověka byla věcí každého člověka. Takže pak se to propojilo velice rychle, že teda z tyhle ty věci, které se týkaly zaměstnanosti s odborovým hnutím, s politikou a zůstává to tam do dneška. Na druhou stranu v okamžiku, kdy členové prostě těch gangů mají několikaletou pauzu, tak třeba dělají pořádek na ulicích, uklízejí odpadky. Jo? To znamená, to je prostě hnutí, který je nevykořenitelný, jak ukazuje ten příklad židovských a irských genů z konce 18. století. A pokračuje to dál. Jo, proto vlastně s takovým jako znepokojením člověk maloučko sleduje formování národnostních genů třeba teďka v Německu. Jakmile vznikne ve Francii, tak už se jich nikdy nezbavíte. To už prostě bude fungovat jako jednou provždy. Jak k dobru věci, tak jako problematickým ovládání vlastně regionu. Dobře, abych teda začal možná promítat ještě obrázky, jak teda vlastně jsme se dostali do Detroitu. Bylo to proto, že já s kamarádem Sašou Štěpsicem, což je Rakušan, žijící ve Slavonicích, který byl přijatelý před mnoha lety do kmene Navaho, má svého adoptivního tatínka, černýho koně, tak jsem jako navrhnul mladýmu Šamanovi, Damianovi, Temná voda, aby jsme vyrazili do Detroitu. V podstatě je to dost daleko, je to jako od mexické hranice v podstatě až na tu Americe vlastně, na tu hranici kanadskou, jo, a on se trošku brzkal, že rád jezdí, a protože si potřeboval kasínu v Omaze vyřídit nějaký pojatový meetingy, tak jsme ještě se s tou zařizovali prostě nějaký věci, které se týkaly Native American Church, což je vždycky zase pro mě dobrý tu Ameriku vidět z té strany teda jako barevný, že já jsem zpočátku jezdil, tak jsem jezdil na ty lepší univerzity a do Bílé Ameriky a teďka od určitý doby, pokud tam ještě teda pojedu, jezdím už jenom na ty nejhorší univerzity a do té barevné Ameriky a ty nejhorší univerzity jsou obdivuhodné, protože jak jsou trochu bílí lidi,
jo, tak jsou pro místní lidi. Takže ty, třeba ty indiánské univerzity, oni vlastně vytvářejí takový jako podhoubí vzdělanosti. Jo, tam je jako jedna z málo možností, tam vidíte, co dovede dobrý učitel, protože prostě v těch rodinách často ty indiánské se nedostanou, protože jako bystrý a vnímavý, je to na nich vidět skoro k ničemu, tak takhle prostě učitel je třeba může naučit, protože si vážejí knížek nebo prostě nebo něco takového, nebo že za nejbližším rohem nespáchají sebevraždu, tyto sebevraždy, prostě ta místa má hrozivá, tak asi 10x větší než prostě americký průměr, je velmi nepříjemná vlastně. Takže Detroit. Detroit leží na velkých jezerech, jo, zase zpětně tam vlastně člověk uvědomí, že Amerika do půlky 19. století nebo ještě delší dobu bylo východní pobřeží, západní pobřeží a jezera. Jo, to znamená tam, kde bylo možné se nějakým způsobem dopravovat parníkem a jak teprve prostě ta železnice způsobila to vlastně ten civilizační šok, to propojení Ameriky. Jo, když se zeptáte třeba, co dělali Koloradu za války severu proti jihu, na které straně byli, nebyli na žádným, že neexistovali. Jo, a to je prostě, jako, je to opravdu jako mladý stát, který rychle přerost vlastně z té zemědělské minulosti do průmyslových, mu hodně pomohla první světová válka. Takže takový jako běžný ranní svítání, no sice obrovský vodní potry, do značné míry jako hodně znečištěný, velký bouře, je to tak velký, že prostě se jdete napít vody, jestli není slaná, jo? Jestli někdy je nějaká geografická chyba, zjistíte, že ne, tak je to doopravdy takový jako je to komunikační a zároveň, jo, je to něco podobného jako anglická průmyslová revoluce, hodně pracovala s vodními kanály a vodními cestami, tak tady vlastně ten začátek toho průmyslu je daný tak, že řeky se měnily v kanály a tam vznikaly přístavy, kde bylo možné zajíždět a poměrně lacino dopravovat surovinu nebo výrobky z místa na místo. Tohle je takový jako typický příklad, když se blížíte k tomu Detroitu. On už tam vliv toho Detroitu je cítit tak 100 km před těmi takový ty typický baráčky vlastně, cihlový. Jo, tohle je jeden z takových těch větších provozů na silnicích, k tomu se ještě dostaneme. Detroitu, jak je obrovský, tak já nevím, jaké jsou aktuální čísla, jo, ale byla doba, teďka jsou asi větší, že 60% obyvatel nemělo automobil. Takže jsou odkázaní sedět doma a tím, jak bylo to v období, že od vody a od elektřiny odřezávali 20 až 40 tisíc domácností ročně, jo, tak vlastně jsou to takový jako opuštěný domy v urbánní krajině, kde v noci jenom vidíte, jak se míhají baterky prostě a co se tajemného se tam děje, ale vy si netroufnete vlastně zastavit. Na těch dálnicích, o kterých se zpívaly ty různý songy, tak jsou díry 20-30 cm hluboký, takže Bůh ví, kdy to město bude úplně rozebraný. A podle těch říčních měst nebo poříčních je obrovské množství mostů, jo, který jsou jenom částečně udržovaný. To znamená, to město se viditelně rozpadá a dochází k velmi příjemné renaturalizaci. Ty americké města, jo, tohle to je památník, kde si tam prostě na nábřeží, jo, a ty americké města, někdy se o nich mluví jako o donutovém modelu, jo, to znamená, že to město vyhnívá zevnitř. Praha nevyhnívá, akorát počet obyvatel městských památků je rezervace, je teďka rezidentem kolik 27 tisíc nebo něco takového a neustále klesá. Jo, takže i ten Detroit je obklopený čtvrtěma, kde je pořádek čisto, lidi se na sebe usmívají. Pokud tráva doroste do určité výšky, tak se udávají a sousedské hlídky, které jsou téměř nezbytností, dávají velký pozor na to prostě na jakýkoliv nepořádek v té dané čtvrti. Jo, nevím, kdo z Čechů by to dlouho vydržel, jo, ale tak prostě tak to je, tak to vzniklo a nedá se s tím nic moc dělat. Ta cesta vlastně přes tu Ameriku, já nevím, jak jsem uspořádali obrázky, ale je to prostě jedno, jo, je, když jedete z předem té Ameriky, tak to vypadá hodinu za hodinou a hrozně dlouho vlastně tímhletím způsobem.
Jo, tak to jako, Amerika je vlastně jedno velký údolí, kde na jednom konci východně máte Apalačidy a na druhém máte horyska listí a mezi tím je rovina, kde se dobře střetávají atmosférické masy od severu s atmosférickými masami Mexického zálivu, což působí občas problémy. Teda. To, abych zasadil nějakým způsobem historicky vlastně Detroit, jo, tak ono jako docela dobrý na to Ameriku dívat se ne jako, já nevím, autonomní kus evropské historie, ale jako na pokračování americké historie. A v té americké historii máte celou řadu příkladů několika kultur, které se chovaly podobně. Jo, tohle to je tam u nás, teda je to teda v rámci naší krásné Navařské rezervace, tady bydlejí teda jako takový ty hnusný jutové, teda, jo, ale určitě co ještě furt lepší než Komančové a Pačové, prostě, jo, že jako ta doba, kdy si zabíjeli děti prostě tím, že hlavičkou udeřili o skálu, není tak vzdálená, jenom si to pamatuju, že mezi sebou. Je to pohled na jedno spole, byl Anasáziu, který zaniká během sucha, nevím, to 1240, je to megasucho, a to megasucho, který přichází, se očekává, že může být stejně velký nebo větší. Jo, to, co je podstatný, je, my tam máme to Marka Tvariena, který tam kope, trošku ta indiánská krajina stravuje, což teda jako biologu je takový vždycky jako nepříjemný, že jo. A oni dělali hodně výzkumů, triggerings, letokruhy stromů a ukázalo se, že období sucha byly dvě ještě větší a ta civilizace to přežila, jo. A teďka, co se stalo teda? On to jako nikdo pochopitelně pořádně neví, protože ani nevíme pořádně, proč vznikla první světová válka, takže to je vždycky těžký tyhle věci jako odhadnout. Ale teda to, co víme, je, že posledních 100 let před tím finálním kolapsem civilizace začaly vznikat velké stavby a věžovitý stavby. To je jako sípka, kterou vidíte tamhle v dálce, v tom jako převisu. A že vznikaly takový ty obrovský puebla, až 400 lidí, 400 místností, ale v těle těch pueblech žilo několik málo rodin a ty puebla sloužily k uschovávání věcí. Jo, to znamená, vypadá to tak, že ta finální prostě konec civilizace přišel možná migracem a jiným plamen, anebo možná rozdělováním bohatství jiným, mnohem horším. Jo, ještě před tím, abych mohl jmenovat další dvě kultury, něco podobného potkalo kulturu Hopewell, naprosto skvělou kulturu, je to jedna z těch velkých mohylových kultur, která vytvářela ty mohyly, za 30 metrů vysoký, jo? Stovky, jo? Jako ty americké mohylové kultury, to je událost, která trvala 7000 let, jo? Je teda úplně jako neuvěřitelná. Jo? Takže Hopewell konkrétně dělali velký zemní práce, takže třeba do krajiny vetkli osmiúhelník, naprosto jako platonský, po hraně 200 metrů, jo, každá hrana a podobný prostě jako věci. Taky to končí tím, že ty největší mohyly, jo, kde jsou zřejmě lidský oběti, mohyla 22, jo. Takže Hopewell. Další podobná kultura je kultura Cahokia, je to celý vlastně mohylové město, tam je právě ta mohyla 22, kde z nějakých 20 tisíc mužů vyleštěný byl vyskladaný obraz ptáka. Na tom leželi mrtvoly 400 mladých žen. Nad tím leželi dva muži, teda u Sandlus, to je na Mississippi, teda, jo. Pak to bylo jako zasypaný vlastně horem. Jo. A tam taky ty největší prostě projekty, teda Cahokie, spadají zhruba 100 let před konec vlastně týhletý kultury. A co se s těma kulturama děje? Když je to na poušti, tak je to pitomý. Jo? Takže jako ty Anasáziové pravděpodobně umřeli z nějakých 80% jako procent. Jo? Částečně se vlili do Pueblanů, což jsou docela bezvadní lidi teda. No, radši nebudu vyprávět nějaký ty příhody, ale no. A, ale například teda v Umáju, že jo, dál na jihu, nebo v té Cahokii, která je v relativně vlhkém klimatu, tak dochází k tomu, že ty kultury se rozptýlejí do jednotlivých osad, většinou na říčních nivách. A vypadá to tak, že ta civilizace, která byla teokratická, která byla nějaká lidský oběti,
která měla kněží války, což je vždycky to nejhorší teda, jo, to potkává Ameriku i Rusko, konec konců furt, jo, že kněz války si vždycky hledá nějaký pracovní prostě jako zaměstnání, jo, nějaký prostě důvod svý činnosti, tak prostě tam jsou ty největší stavby a pak najednou je ten kolaps a to rozpuštění prostě do těch drobných vesniček, které jsou víc demokratický, náboženství je víc lidový, jo, třeba konkrétně u těch májů ten náboženský vývoj je takovej, že v každém baráku máte v tom postmajském, postklasickém, máte svatý kout, jo, kde jsou prostě, kde jsou božstva, takže to vypadá víc jako na soukromý kulty, než na ty velký státní rozvinutý kulty. To znamená, když se díváte na ten Detroit těmahle jako očima americkýma nebo z hlediska vlastně dynamiky kultur, tak vám řada věcí přichází jako logická pozitivní. Skalní umění v kanionu Mancos, nestalo by nás to příliš daleko, takový ty běžný americký kýče, který ta země je prostě plná, taková loučka, zase tam hora skalistej dole pod náma je město Telluride, který jedno z mála zvládlo rozvoj teda a dokonce si vykoupili draze pozemky v říční nivě, aby nebyly zastavěný. Jo, ale zase prostě městečko, který vypadlo na pěknou alternativní společnost, se prostě stalo město, kde na hlavní třídě potkáte třeba bobra nebo prostě nebo významný americký herce. Jo. Prostě to je to. Zamilovali si ho taky lidi ze Saudské Arábie. Jo. To je takový jako zase od kamarádů, že jo, jako z domova připravujou se na takovou jako demonstraci teda a vzádu je pravděpodobně Donald Trump, protože ten je v té televizi furt jako, jo, to jako, já myslím, že to asi jenom teda kvůli té televizi. A tady se ocitáme ještě před naší cestou teda do toho Detroitu, vlastně té naší oblasti, která je kousek od Mesa Verde, a to je taková, je to jako polopoušť, jo, v této chvíli tady panují okolo 0 stupňů Celsia, je to vlastně hned za Hoganem, takový domorový chýši, ve který spím, v bezejmenné usedlosti černého koně. Tohle to je už jako jiný záběr, ještě napadne sníh, že jo, to jsou jedny z mnohých divokých konňů, který tam prostě ničí přírodu. A teďka jako už dlouhé roky probíhají diskuze o tom, kdo ty koně vystřílí. Jo, jedná se o 30 nebo 40 tisíc divokých koní a nemají se k tomu ani Indiáni, ani bílí Američani. Jo, takže jde opravdu obrovský území. Jo, půlka středočeského kraje prostě občas je jako vypasený, jako likvidovaný z větší erozí. Jo, jako je to věc, která téměř nemá řešení. Kovbojové téměř jako vyhynuli, protože prostě představa, že by Američan každý den musel nakrmit svýho koně, prostě to jako, už je dneska jako, už nejde, že jo, to auto krmit nemusíte. Jako, je to jako, nebo jednou za čas a je to jednodušší, jo. Takže to je takový jako život, že dneska ten kovboj jsou hrozně drahý vlastně, zaniklý místa, kde byl dřív rodeo a tohle to všechno. Postupovatý míra kompanioni teda, jednak ten mladší, to je teda Saša Štipsic, bývalý učitel na novařských školách, a druhý je Black Horse, který jednak teda učí jazyk na univerzitě v Cajlí, a jednak teda jednak jeden z posledních obřadníků, teda tradičních u kmene Navahů, ještě tam další člověk, jsou vždycky moc fajn, jsou lidi z armády teda, jo, většinou, protože jako Indián nebo jako černoch vlastně nemůžete dělat moc velkou kariéru, ale můžete se dát do armády, pak z toho máte různý výhody a můžete chodit na univerzitu a ten kolega tady zrovna schází. Jeho oblíbená téza byla, že je nutný, aby Indiáni povstali, začali střílet bělochy. Když se stýkáte, tyhle ty lidi, kteří přišli z armády, jsou velice často aktivisti. Jo, takže my jsme u nich jako spávali, jsou většinou moc fajn, jenom se musíte zeptat nejdřív, jestli jen trpí posttraumatickým syndromem, jo, že pak to může dopadnout jako špatně. Jo.
tohle je taková typická, vlastně to znáte, že americká krajina, takhle prostě, já si cítím to budu jako takovou Ameriku, a spíš jako romantický, pěkný, široký prostor, velká svoboda. Tohle je mladý šaman, teda Damian, temná voda, jo, který stojí před sedulí. We reserve the right to refuse service to anybody. No, to znamená, vyhražujeme si právo neobsloužit kohokoliv teda. Jo. No, tak ty jsou docela fajn teda, jo. Celkově teda ty kasína, místní lidi v tom aspoň můžou utratit část těch peněz, co dostávají. Teďka Amerika je na tom dobře, protože počet lidí, který jsou na, tý, na food stamps, jo, na přídělech na jídlo, klesnul o nějaké 4 miliony, myslím, že teďka je na 44 miliony Američanů, aby se žilo dostává teda známky na jídlo, poukázky. Dají se vyšmelit za alkohol, jo, nějaké jako ty indiáni to umíjí. Dobře, my jsme na tom nebyli, tak jsme to nepotřebovali teda. A teda blížíme se k tomu downtownu, Detroitu, má to takovou jako skoro jako místa na kafkovskou atmosféru, jo, takový, jako je to velmi politický město vlastně, je to ta Motor City. Tohle je naleštěný jenom pro to je jiný kasíno zase. Jo, když máte hodně chudých lidí, máte hodně heren. Jo, jako v Čechách to znáte, tady to jde do toho měřítka těch kasín teda. Celo, jeden indiánský kmen nás ubytoval v kasínu, který mu patřil, byl to byl jako dobrý. Water, but no, prostě no, nic. Detroit je to hrozně zajímavý, ale nemá žádnou pořádnou monografii o architektonickém dědictví, protože to architektonické dědictví je úžasný. Jo? Je prostě, protože ho to nikdy nezajímalo. Jo? To jako, no. Tohle je jedna z těch správných budov svýho času, 20. let, 22. rok třeba. Jo? Myslím, že to byla největší správní budova světa tehdy. A architekt Albert Kahn. V okamžiku, kdy vlastně Detroit v těch 20. letech začal jet tak nahoru, tak Stalin vyslal speciální delegaci do Detroitu, ještě tady si to jako ukážeme. Už i v tomhle tom cítíte, že by to mohla být moskevská jako architektura, ale je to lepší, je to takový jako delikátní. Jo? A vlastně důležitý je, že ty Rusové prostě naprosto Sověti podlehli kouzlu Detroitu. Těch obrovských továren pro 100 000 lidí. Jo? Dělnický čtvrti pro 300 000 lidí. Jo? A zároveň Albert Kahn začal vytvářet nový systém továren, který byly betonové továrny, hodně vlastně světla. Vy to možná budete znát, protože později si jeho firma, on pak pracoval, začala dělat v 50. a 60. letech univerzitní kampusy. Takže ty nízký baráky, vlastně vodorovný, to je kánovská architektura. Pravděpodobně žádný architekt na světě neměl tak velký praktický vliv jako Albert Kahn. Sověti ho začali tak milovat, že si Kahn musel otevřít kancelář v Moskvě, kde za pomoci místních lidí vyprojektoval 500 sovětských továren, včetně továrny na traktory ve Stalingradu. Jo, jako úžasná historie, jako doopravdy. Tohle to je Detroit, zhruba kousíček od středu města v čase špičky. A tady je jako zajímavý to, že jednak třeba to, co vidíte tam vzadu, že to je jeden z těch kostelů, velmi vkusný, neohistorický kostel, tak 1910, prakticky všechny jsou opuštěny. Jo? A tím, jak vlastně skoro nikdo nebo málo lidí ve městě má auto a není důvod jet do středu města teda, tak vlastně, jako třeba jsme si spletli ve směru, jo, a naše prostě řekli z útvaru hlavní architekta, která nás doprovázela, tak to tady otoč, tak no, prostě to otáčeli vlastně do protisměru přes nějaký ty plný čáry a podobně. Jo, jako policajta jsme neviděli stejně ani jednoho nikdy, vlastně, jo, a tam se tak jezdí a každému to v podstatě bylo jedno. Jo, takže vidíte prostě, jak ta svoboda, jo, jako někdy, jako prostě, jakou má, jako, další z těch slavných kánovských budov, jo, ještě se k tomu jako dostaneme,
No nic, to jako... Tohle je ovšem pohled na downtown, který je částečně jako opuštěný. Jsou to mrakodrapy většinou 60. 70. leta. Ještě pak uvidíme velký komplex ze 70. let. Když už bylo jasný, že to s městem půjde co grun, tak si postavili Renaissance City, vlastně uskupení velmi elegantních a krásných výškových budov. Tohle je takový vzádu vše Kanada. Tohle je takový typický běložský pomník od těch černoší, jak utíkají z toho otroctví a teď tam před nima vidějí tu zemi prostě jako zaslíbenou tu Kanadu, kde konečně budou jako svobodný. Jo? Nikdy žádnýho černocha takovýhle pomník vlastně nikdy nezajímá. Jo, že to pojetí, když to znázorňuje černochy, není černošský. Tohle není bank, tohle je banka, není to kostel teda, jo, a je to ta americká kanadská secese, třeba 1910 až 19, možná 1920, už použití podobně jako v Evropě keramických prvků, jo, velmi zdobný, jo, velmi krásný. Banka založena na principech víry a porozumění. Jo, to je jako ten vždycky dobrý základ pro banku. A i tohle to je vlastně jako bankovní místnosti, jako doopravdy, jako vidíte to, jo, ono je to takový trošku jako lidovka, jo, takový jako rondokubismus u nás, jo, je to zhruba stejně starý. Ovšem ta žena tam uprostřed, jo, to není panenka Maria, to je stát Maine. Jo, to je prostě personifikace státu nebo státní moci. Působí to velmi parareligiozně. A teďka jako se člověk jako diví, proč ten komunismus vlastně nevzniknul v tom Detroitu, když tak jako zjevně k tomu měli takové jako místo. Takový to běžný, co znáte, ty dvě prostě měřítka amerického města, předu 30. leta, dejme tomu, jo, a zatím dejme tomu leta 50. Ale důležitý je, že už tady o tu zeleň se někdo stará, jsou to lidi z těch baráků kolem. My jsme měli pozvání člověku, který se jmenuje Cox a původně dělal krizového manažera New Orleans po Katríně, ale pak byl pozvaný Černoch teda, středního věku ještě pak někde uvidíte, a byl pozvaný do Detroitu, aby pomohl nastartovat rozvoj města. Jeden z prvních rozvojových programů, který mají, je ten, že zavádějí zatím na zkušební 8-kilometrový trase po hlavní ulici tramvaj. Jo, takže to je docela fajn. Na obou koncích té tramvaje počítají, že budou záchytné parkoviště pro kola, aby lidi vůbec mohli jezdit do města. Prosím vás, jsme v úplném downtownu, jo, a jsme, dejme tomu, v jednu hodinu odpoledne. Jo, takhle to tam prostě jako vypadá. Ten počet obyvatel klesl z těch 2 milionů na těch 650 tisíc, 670. Takže v tom městě je volno, jo, čerstvý vzduch, cítíte se fakt jako dobře. Tam nějaké obchody teďka nějaký otevírají, ano, jsou, ale jsou tam zejména teda ty sámošky. Tohle jsem navrhoval českým architektům pro naše prostředí, ale neujal se to. Tohle je Národní divadlo, bylo zase velmi pěkně jako udělaný, který bylo proměněný na garážový stání. Já jsem takhle uvažoval o staré budově Národního divadla teda v Praze, protože prostě těch parkovacích míst nám to dobře jako málo, ale architekt upozornil, že ono to má hrozně malou kapacitu, to stará budova. A je to příklad toho, proč to Národní divadlo takhle dopadlo, no, protože mělo běloruský program. Jako málo platný, prostě nepřizpůsobilo se, nedávalo kulturu těm lidem takovou, jakou bych chtěl, že tomu mohli. Jo, protože ten Chicago s tím jazzem, vlastně po kousíček dál jako vedle, tohle to jako zvládlo. Jo, docela jako dobře, ale tady ne. To je jako zase o přežívání kulturních forem, ale jak vidíte, prostě využití se dá najít. Tohle je hrozně pěkná věc, co se mi zdělo. To je nějaký těch 60. nebo 70. let. Takže město, prosím vás, má hrozně špatnou autobusovou síť, jo, ale má nějakou, jo, ale musíte docházet u pěšky. Má prvních 8 km tramvají, ale mezi těma mrakodrapama, které jsou dílem opuštěným, vede funkční futuristická vysutá dráha.
jo? V délce asi 1 nebo 2 kilometry, doopravdy jezdí a zase cítíte se jako v nějakém 21. století nebo tak, až na to, že to v podstatě nepřeváží skoro nikoho nebo málo koho. Vidíte tu kapacitu teda, jo, těch dvou vozejčků a víte, že ty budovy prostě část z nich je prázdná. Tohle je jeden z příkladů prázdné budovy, to je bývalá radnice. Jo, teďka jako otázka, co s tím dělat, že jo, vlastně dál. Ono se to přežilo nejenom funkčně, ale energetická spotřeba, ale taky symbolicky. Jo, město bylo původně z 85% bílý město, teďka je z 85% černý město. Ta energie města se změnila. Takže tato hra, jo, na vídeňskou radnici už nikoho nezajímá. Ani ty bílí prostě, jako, co s tím. To je, to vzadu je část toho komplexu těch 70. let toho renesanci. Architektonicky prostě jako skvělý. Poslední peníze, které město mělo, investovalo do mrakodrapu. Teďka mi vypadla architektura, tak já to možná jako přeskočím, za chvíli si vzpomenu, významný 60. 70. léta. Tady je vtip jako opravdu pěkný v tom, že ty parkoviště jsou tak 1,5 metru pod povrchem, takže se otevírá pohled na město, jo, složený dneska jako velice, velice jako drahý bydlení a ty auta prostě rušejí. No, součást bydlectví, prostě moderní architektury. Tohle je taky velmi jako chytrý řešení, bohužel teda dneska taky to nikoho nezajímá. To dole jsou garáže a to nad tím je bazén. Jo, takže jako fakt jako architektonicky celá řada dobrých nápadů, ale musíte na to mít ty lidi, kteří tam se budou koupat. Teda. Interiéry. A zase na dohled prostě probíhá revitalizace města. O Detroitu se hodně říká, že se vzmáhá. Jo? On se doopravdy hodně vzmáhá, a to zhruba na 3% plochy. A zbytek je tak obrovský, že s tím můžeme dělat. Jo? To znamená, jsme kousíček od středu města, teda, jak je jasně patrný, v krásný industriální architektuře, která mizí, nebo takhle se prostě proměňuje na moderní bydlení, ale je to jeden projekt prostě mezi 500 podobnými budovami. Jo, takže když zase někdo přijde, kdo tam přijde z téhle strany, jako, že ho to zajímá, prostě ten rozvoj, najde skvělý příklady. Willis Temple. Jo, to je doklad ten, že to náboženství není mrtvý. Že je docela už mrtvý v těch velkých kostelech, jako zděnech, ale není mrtvý v těch teskobarácích. Jo, že to vlastně jako, že to jako nábožensky žije dál. A to je to proměňování, jak se mluvilo o té kahoky nebo houbdalu prostě, toho jako náboženství. Jo. Problém ale té černožské komunity není náboženský, problém je, že radši sedějí u té televize, mají elektřinu, než aby šli do toho diskobera. Já nefotím nějaký dramatický záběry. Tohle je takový jako běžný Detroit. Jo. Radnice, když dostala peníze, to bylo moc pěkný, tak první věc, kterou udělala, je, že nechala zbourat 120 000 domů, které tam byly ohořelý a byly v ruinách, takže rozvolnila prostor, takže z toho vzniklo doopravdy takové jako zahradní městečko. Občas ty baráky jsou mezi tím ohořelý, ale oni, jak používají ty OSB desky, oni nehořejí, takže i ty gengy prostě to už to nezapalují. Protože prostě jo, je to jako marný a je to dost práce na málo legrace. Vlastně. Jo, takže vidíte, že ten charakter, já nejsem ten barák zábyl, bohoře, myslím, že je. Jo. Kdyby ty stromy byly zelený, bylo by to celý ještě jako takový jako hezčí, jo, jako harmoničtější. Začíná to být město, který má hodně jako prostoru. I některý domy šli koupit za 5 nebo 10 dolarů, a na stavebním odboru nám říkali, že byl rok, ve kterém měli 2 žádosti o výstavbu nových domů. Takový ten místní smysl. Pro humor, jo, jsou tam jako stej psů. Je to jako příjemné to město, jak ty lidi vlastně vytvářejí, jako řekl bych, umění nebo nějakou performanci ve veřejném prostoru jiného typu. Běžný takový jako zase industriální zátiší. No, a tohle je Heidelberg.
project. Jo, v záměru je Jacqueline teda z úřadu toho hlavního architekta a tady máme významného umělce jako místního, který dneska už je jako poměrně jako slavný. Jacqueline, když ho viděl, tak říkala, nezastavujte, jo, jako on je nebezpečný. Jo. Takže když to Saša slyšel, tak jsme zastavili a šli jsme za ním. A, jo, a on se na nás tak jako obořil, jako není divu teda, a pak mu Saša říká, to americký žrádlo se nedá jíst, jako nevíš, kde by tady se šlo normálně najíst. Jo. A teďka rozběhlo se normálně, prostě pěkná, zajímavá konverzace. Je to ta leftover culture, jo? To je ta zbytková kultura. To znamená, on naváží zbytky z části města a vytváří z nich třeba dvoumetrový hromady plyšových hraček, který v tom poměrně vlhkém klimatu teda tlejou, jo? A jsou porůstaný trávou a má to doopravdy takovou docela jako dobrou a závažnou jako náboj, jo? Jako cítíte, jak to prostě, jak to doopravdy jde z toho města teda, jo? Proto jako si myslím, že to je jako na místě, tohle to. Vzadu je kopie kostela, jo, tak je kostel. Jsem světlo světa, je tam napsáno, ale je tam kluzačka taky, jo. Je to zase další z důkazů toho, že jak bychom si mysleli, že v té rozpadající se společnosti náboženství je mrtvý, není. Jo? Tohle je jeden z důkazů, ještě jako uvidíte víc. Naproti tomu člověk vedle, který si dělal takovýhle věci jako z té mateřské školky, že jo, tak tam píše, tohle není projekt Heidelberg, jo, to je úplně na nic, úplně to ztrácí tu sílu teda, jo. Je pravda, že tomu Tajkvímu odvezli dvakrát město teda ty umělecký díla pod záminkou, že se jedná o smetiště, jo, ale teďka jako naštěstí už jsme dál a už je jako rozeznáno, že se opravdu jako jedná o umění teda. Já jsem si ho mohl vyfotit, když jsem mu dal nějaký peníze, že je ta světová revoluce bez prachu dělat. Já jsem tady moc nefotil, ale poslal nás do opravdu jako dobrý restaurace. Jo? A tady je to tak, že teda jednak, když platíte, tak je tam takový ten karusel, že dáte peníze, když se tam točí, ale i jídlo vám vydávají na tom karuselu. Je to praktický, není možný střílet na kuchaře. Není možný vzít si rukojmí z těch lidí. Jo? A to ne, že by se to takhle jako, jo, to jim jako dal život, tohleto. Jo, to jako, a všichni to budou jako přirozeně. No jasně, jak jinak to dělat, jo, jako, jo, v této části města. Jídlo výborný. Kreativita města. Jeden z kostelů, který možná ještě funguje, nebo už možná nefunguje, to jsou opravdu velký kostely, jako já nevím, Cyrila Metody v Karlíně. Jo? A zhruba tak stejně kvalitní. Jo? A ty prázdné plochy kolem, tam byly baráky kdysi, nebo před 5 rokama. A do toho zase byly, jo, stavěný vlastně pro ty průmyslníky ve stylu zámku Noláře. A Fischerová budova, jo, nádherná art decová budova, to je vedlejší. To je vnitřek teda Fischerovy budovy. Vidíte, že zase není to přelidněné. Jo, jako, a třeba takový použití, já trošku rozumím mramorům, takový použití kamenu, jako jsem dělal ve Fischerově budově, nevidíte prakticky nikde. Možná v nějakých renesančních kostelech, prostě v Benátkách. Nebo podobně. Jo. Je to doopravdy jako skvělý. Jo. Čemu to sloužíte? Původně to bylo správní centrum a teďka to prostě opravili. Nějaký lidi tam jsou a chodí tam, ale k čemu to slouží, já nevím. Tam garáže byly vedle. No. A to je takový jako pěkný, jako funkcionalistický. To je už jako doopravdy dobrý interiér, teda všechny. Jo, a tady vidíte, všechno jsou to pravý kameny, dovozy z Evropy často, jo, jako od kysely vlastně fresky. No, jako úžasla jsem stejně, jako úžasla sovětská delegace v těch 20. letech a začali podle toho dělat moskevský metr. Jsou jako prostě přímý,
přímá inspirace, ale je to všechno udělané, je to vzdušný, jo, má to něco z takový jako tý francouzský moderní architektury. Je to fakt jako, jsou to jako architektonický zkosty, akorát, že v podstatě na nic. Tady se jdete ven. Tohle, toto by si zase nikdo u nás jako netroužil, to je roh hojnosti, ale ta paní drží v ruce mince. Já bych to musel zvětšit. Ta drží v ruce dolary. Pán v ruce drží automobily. Je takhle prostě proti sobě. A zase jako ta zemeslná úroveň nádherná. Měli peníze. 50. léta, zase výborná architektura do dnešního fungující garáží. Tohle to možná znáte z Prahy, že jo, taky, metro Stříčkov, jo, nebo Barandovský sídliště, tak jsou tady inspirační zdroje, vedle je trh na maso, který vypadá jako v Africe, ale je hrozně čistý a příjemný. To znamená stánek vedle stánku, kde vám nasekávají maso. A takový téměř jako kladenský záběry, takový toho industriálu, že jo, velmi jako typickýho vlastně, jo, takhle opravdu vypadá kus okolí Detroitu. Výbaly ugly houses, kupujeme ošklivé domy. Jo, velmi běžná cedule, jedna z těch jako nejběžnějších dokonce teda. Mosty, kanály. Jo, jiná kánová budova, on hodně studoval starou architekturu, takže to jsou úplně jako egyptský monolity tohleto, jo. Jako z vyskládaných cihel, jo, velmi jako rafinovaně. Jo, i někdy jako je to zatlačený dovnitř, jindy ne, jo, jako mezihra. Není to chráněný, nikdy to chráněný nebude, jo, drží to samo, jestli se to rozpadne, tak se to prostě rozpadlo, nikdo nemá chuť tam zachraňovat nějakou industriální architekturu, protože se nedají zachránit pomalu ani ty lidi tam. Tohle už je horší industriální architektura, bourání stojí těsný peníze, takže se to většinou jako nebourá. Co způsobilo úpadek toho? Zdá se, že jsou důležitý dva faktory. První byla v těch 60. letech konkurence japonských Toyota a obecně laciných japonských automobilů. Druhá věc byly odbory, protože ty pod tím vypadalo to tak, že město se bude rozvíjet a rozvíjet. Takže ten automobilový průmysl porostl do nekonečna. Takže odbory si vymohly tak velký benefity, že byli lidi, kterým na penzích bylo zaplaceno víc peněz, než na mzdách. Jo? Byl, pamatuju si na článek, nevím z který doby, prostě 20 let starý, kdo vlastní General Motors, zisk 60 milionů dolarů, na penzích vyplaceno a benefity 50 milionů dolarů, 10 milionů dolarů necháno pro další rozvoj, jo, pro obnovu a rozvoj teda toho, co bylo. Takže to vypadá, tyhle ty dvě věci, jo, ta past těch mandatorních výdajů je poměrně jako obtížná. A do toho divizetovská kreativita, bezhlavná prostě. Další běžný billboard, jo, v případě bankrotu, volejte tam. Jako zase jeden z těch nejčastějších, město je tím jako posetý vlastně. Toto já nemyslím. Přečtete, je tam napsáno, zase velký billboard, proč každé jedno z 6 dětí v Americe bojuje s hladem. Jo, když jste v New Yorku, tam ty cedule jsou jiný, tam ty cedule jsou, proč každá čtvrtá rodina trpí v New Yorku hladem. To je ten pohled té barevné Ameriky. Jo? Teďka já jsem furt s tím Damiánem někde, jo, velmi sarkastickým, ironickým, jo, který se tam uplivává, Friedrichka, kostel, které dotáhli daleko a takhle prostě. Jo. A to znamená sem hlediska těch růzů, kterých je hrozně moc. Toto je zase slavná budova, kterou možná poznáte. To je nádraží. V nádraží bylo všecko, jo, jako masáže, jo, mramorový vany, bylo opuštěné už v 60. letech.
protože jednak málo kdo jezdil vlakem. Jednak to nádraží postavili na špatném místě, takže předpokládali, že město doroste k tomu nádraží a ono se odtáhlo od nádraží. Neudělali k nádraží parkoviště. Jo. A je to prostě nádherná budova. Nevíte, co s tím se dá dělat. Navíkali musíte vidět nádraží. Já jsem proto objížděl tuhle budovu a vedete nádraží. My jsme zjistili, že to je tohleto. Jsou detaily nádraží teda. Zase velmi profesionálně, pěkně prostě jako udělaný. Ale sen se rozešel prostě realitou. Tohle už je současná tvář města. Tady ten mír je docela bezvadný, když si ale uvědomíte, že ty dveře jsou trojitý a jsou železný a dovazovaný prostě ocelový pláty, aby nebylo ve jménu světového míru možný se do nich prostě dostat. Jo? Jako tady, takže je tady jako ta touha, jo? Tady to ten mír, světový mír vyjadřuje tu touhu potom, aby ty lidi třeba uvnitř tohohle z toho nějakého zařízení toho míru vlastně vůbec došlo. Opět odpoledne prostě jedna z těch hlavních ulic města, že třeba 4 odpoledne, já jako nevím, jo. Nejsme zase tak daleko od středu města, nejsme úplně blízko, ale byla to jedna z těch prostě slavných přiváděcích tras do Detroitu. Takže z hlediska automobilového provozu vidíte, že to je velmi jako příjemné město vlastně. Kreativita. To je furt mezi tou modlitbou a tím monstrem prostě vlevo. Je tišky, že jo. Láv, jo, takový ten symbol. Některý ty verze baráky byly úžasný a krásný teda. Za chvíli se podíváme do záru, úplně v záru je kostel, který funguje. Předtím je střední škola, která pěstuje zeleninu do školní kuchyně a předtím ještě je vidíte takový, taková ta paní, co nevypadá společenské. Tohle jsou grafity významných bojovníků proti Američanům, dílem teda. Fight back, freedom. Tohle to mě docela jako zaujalo, když jsem si říkal, jak jako jestli neexistují zde opravdu nějaký geomorfický pole. Jsou jako naše 60. leta, že jo, zahrádkářská kolonie a v tom Detroitu to je taky a pravděpodobně, já nevím, jestli to někdo tam Detroitu mohl pokoukat, z těch zahrádkářů českých asi ne, jo. To je jenom o tom, že opravdu nějaký jako grafický symboly nebo možná myšlenky se opakují vlastně. Tohle taky dobře rozeznáváte. Tatínek měl ještě klíč, jo, a ještě prostě pracoval s nástrojema a děti už mají jenom ty mobily teda. Jo. Kritika černožské, autokritika černožské společnosti. Pokusné domy, nové pokusné domy pro místní lidi. Myslím, to je docela příjemný bydlení. Takhle to vypadá, moc jich nevidíte. To je vlastně jediný místo, kde jsme ty baráky viděli. To jsou kluci typicky teda bílej a černej. Pěstujou zeleninu. Ve městě dneska existuje asi 800 soukromých farem, které na těch uvolněných pozemcích pěstujou zeleninu. Jo? Jako samozásobitele, ale za moc to nestojí. Jo, je to taká hokia nebo houpel, je to to rozpouštění civilizace vlastně, těch vlastně jako zemědělských úsadností. Významní obyvatelé, jako opravdu jako, to, jako ten Detroit cítíte to, skutečně to místo má jako kouzlo a náboj. Tedy. Jo, tady jsme se stavili u Dabla, takový druhý významný umělec, místní, bezvadný takový jako chlapík, dlouho jsme s tím jako hovořili. A teda kromě toho, že má obchod s korálkama, což je docela jako důležitý, ten původní věc malý, tak taky dělá na těch prázdných pozemcích vlastně takový umělecký asembláže. Takže tohle je třeba kostel, že jo, to na těch židlích, to jsou ty betonové bloky, to jsou ty věřící, a ty sedějí prostě před Ježíšem Kristem. Teď jste si možná představovali jinak, jo? Ale jako řekl bych, že to je jako váš problém, teda, jo? A je to další prostě důkaz toho, že to náboženství neumírá. A
tady máme ty věřící. Všechno je to pro tý takovou jako, jako úctou pro nouze zavělých třebíků. Jo, to je on, jo. A teďka za ním chodí ty lidi, teda někdo s kanistrem pro vodu, že jo. Paní mu jde ukázat vnuka, on je tam trošku jako šéf komunity, že jo, sedí a vypráví nám, my sedíme s ním a vypráví nám o Detroitu a tam si, že to prostě jako zlatý člověk a pravděpodobně je. Tady já jsem to vlastně bral kvůli zase to té konfrontaci. Já se důvod vzadu takhle na dálku nepřečtu. Je tam napsáno pro náš národ, pro nás, pro všecky. Jo? A je to náborovej billboard do armády, tohle. Jo? Jo? A je to ten pohled těch dvou světů, on je to vlastně jako jeden svět, že jo? Ale... jo, tak... Ono jako některé věci ani nemusíte nějak moc jako popisovat, já myslím, že se stačí vlastně se koukat na to v konfrontaci těch různých záležitostí. Tohle to je černošská nebo barevná vize Evropanů, jo, vy to nevidíte, ale to, co jim září z očí, to je dolar. Jo, a nejsou to 50. léta, jo, nějaký prostě dikobraz, jo, ale je to prostě 3 roky starý grafity. Jo, kapitalismus mrtvých lidí, vlastně, kvádrech. Další parareligiozní jev jsou pochopitelně, jako je sport, že jo, s těma zvířecíma kultama, jo, to je jako taková jako velká, do toho já moc nevidím, ale to je opravdu něco, čím se tam jako hodně žije. A tohleto, to už jsou pro Henryho Forda zhotovený velký fresky, já se omluvám, dneska mě vypadávají všem na mnoha dlouho, prostě jména vyznačný mexický malíř, za chvíli si na něj vzpomenu. Diego Rivera. Diego Rivera, děkuju, jo, mě si vzpomenete. Nesměl spodobnit Lenina teda a jinak mu spodobnit jako ledacos, jo. Ty Fordové byly bezvadný, ještě vám aspoň o okrajově musím říct. Forda vlastně ani tak moc nezajímaly ty automobily, ale sociální svět. Takže on se snažil založit utopii, zvaná Fordlandia. Bylo to v Amazonii, bylo to hodně proto, protože to cel kaučuk, jo, přírodní, pak už to bylo syntetický, tak už to nebylo tak jako úplně nutný. A teďka začal zakládat doopravdy takový jako, jako pěkný sociální jako bydlení, kde bílí bydleli zvlášť od černých, nesměl se tam podávat alkohol, nesměli se hrát nějaký takový jako fotbal, jo, u dělníku se očekávalo, že budou jíst zdravou americkou stravu, která v té době byla založena na hamburgerech, takže jako jednak teda dělníci sami si udělali vlastní město s bordelama a barama prostě po řece o 7 kilometrů dál teda. Jednak když pak vypuklo to povstání, tak jsou barvitý popisy toho, jak toho kuchaře z těch hamburgerů 3 dny honili po džungli, pak jim utek teda naštěstí. Takže Diego de Rivera, bratři Fordové. Celý to mohlo být jenom díky tomu, že to zafinancovalo. Montáže. A takový detail, já už jsem si vzpomněl na sestry Válovy, jo, kladenský, to už má tu syrovost, teda, ty dělnický svačiny vlastně. Tamhle ten obrázek, aspoň ta píkocípá hvězda. Je to opravdu jako velmi jako působivý. Tady to je jedna z nejlepších galerií moderního umění, zejména teda amerického umění. Málem dopadly špatně, protože neměli peníze na provoz, tak to vypadalo, že budou prodávat jednoho Picassa za druhým, až jim nezůstane nic. Ale 4 průmyslníci se složili, takže sbírky jsou zatím zachráněny. To je Rousseau, to je evropská, jo, evropský pojetí urbexu. To je docela jako taky taková jako dobrá věc, to je jako diktátor přijíždí tuším do Panamy, že jo, na americkém příždňu, taženém koní, teda koní války. To je zase černošský pop art. Jo, s takovou vyzývavostí, jo, s tou reakcí. Teda.
Lee Smith, téměř surrealistický věc, je velmi klidný, takový štýrský, jako, nebo skupina 42, kousky města, velmi, velmi silný a krásný. Jo, zase parafráze, myslím, že Diego Velázquez, jo, naprosto jako evidentní. To znamená ten pokus o to sebevědomí, nebo nový sebevědomí. Anselm Kiefer, jenom se mi to líbilo, taková ta struktura, podobná struktura ze Detroitu. A tohle sice New York, jo, a to je zase takový, taková jako metafora pěkná těch duší nebo přízraků, který se vznášejí nad městem, který je plný provozu, jako pohybujících se věcí a dýmu, protože je hodně průmyslový. A zase sklidnění v dobré historické čtvrti. Shingle House stavěný 1911, což je opravdu nádherné věci. Je to kombinace amerického postoje k životu s německou architekturou. To je Jacqueline a jsme v úřadu pana Coxe u hlavního plánovače. To, co je bílý, tak to jsou plochy, které patří pod někoho jiného, ne pod město Detroit. Jo, takže i prostředek Detroitu patří prostě pod jinou jurisdikci. A to město pokračuje takhle dál a dál. To, co je zelený, tak jsou opuštěné plochy města. Město je obrovské. No, takže tady takže diskutujeme o rozvoji města, on je velmi optimistické a je to první člověk potom po majorovi, po primátorovi, ale já nevím. Jeden z těch dobrých plánů, který tam měli na oživení, ono jim tam roste syrská komunita, takže napadlo dělat největší mešitu v celé Americe, teda v Detroitu. Naprosto symptomatický. A já mu říkám, malíte se jako, když bude velká mešita, největší mešita, je to symbolický, budou okolo toho jenom problémy, protože to bude na útok. Udělejte radši 20 malých mešit. Ale to nejsou schopný. Jak tohleto? Jako think big, myslej ve velkém. A vůbec je takový, tak jak já si představuji tu Ameriku, takový to prostě, takový to. Takhle, jako, takhle pro mě vypadá Amerika, americká scenérie. Nic ten Detroit nezastaví, nevím, kterým směrem nedá. Ta nezaměstnanost tam teďka jako klesla, jako všude, jako v Americe, ale jasně cítíte, jak ta bílá kultura je nahražována tou kulturou černou a jak ta energie toho města se doopravdy mění. To nejsou ty 20. léta, kdy byly ty Řekové, Irčani. Řekové si tam postavili krásnou katedrálu, která teďka se má stát součástí dalšího kasína. Jo, taky dobrý příklad jako konverze vlastně. A no, jo, mě osobně tu Detroitu se líbilo, takže to je jedna z těch mála amerických měst, já bych byl schopnější. Tohle nevím, jestli rozeznáváte, kde to je. To je zrovna teda pojízdný automobil. Tady tohle. To je Junktown. To je podobný způsob zacházení s trashem, s odpadem. Teda. Ovšem Junktown leží v Bratronicích u Kladna, jo? V místech bývalý ruský raketový základny. Je to hrozně příjemné město, ty lidi mají poetiku toho šíleného Maxa teda, jo? A spočívá to v tom, že podobně jako ten Tyke Lee prostě pracují s odpadem, tak oni taky pracují s tím odpadem. A mezi Indiánama se často používá takový sousloví Indian trash, jo, indiánský odpad. A taky white trash, to jsou lidi, kteří moc nevydělávají, trošku žijou na alkoholu, hodně domácího násilí, hodně násilí obecně teda, a nemají motivaci být vlastně něčím jako lepší, jo. A s tím zacházením s lidma, jako s tím odpadem, black trash je pokud tady, taky, že jo, tak z toho vyplývá určitá kultura, která pracuje s tím. Tohle to je taková jako internacionální česká záležitost. Jsou nějaké takové hravačky docela příjemný. Jo. Jako není na to ten Junktown, pokud budete mít, nevím, jak často bývá, je to za dva roky možná, jo, se tam jako podívat. A
popovídat si prostě jako s takovouhle alternativou, která funguje na naší domácí scéně. Tak to je jako poslední záběr z Junktownu, jo, kde jako, jasně, vidíte jako určitý umělecký ambice vlastně doby, když to je poměrně jako slušný. No. Tak já jsem maloučko přetáhl, ale jestli máte nějaké dotazy, tak vám je rád. Je zpracovávaný nějaký výhled vůbec po opět na startování toho města ve smyslu toho, že by teda, ať když bílí neuspěli, tak ať tam teda vyloženě udělají vládu černej, jo, a v podstatě tu politiku vedou tím, ano, navezli jsme si sem černoky kvůli práci, tady mají možnost to uplatnit. Ale teď se, my se bavíme o Detroitu, ale ono jsou to desítky měst. Jo, to jako takový plán neexistuje. Jo, to znamená, ty lidi můžete držet na základě teda food stamp, na základě poukázek na jídlo, to první věc. Druhá věc, zaručit tím, že mají právo na vodu, většinou se to dělá tak, že máte nárok na 50 litrů vody denně, dejme tomu zadarmo, a pak všechno platíte a progresivně teda, jo. Možná nějakou tu elektřinu, to je taky možná jako lidský právo, jo, ale jinak Gorký svobodomyslný Americe s tím nic víc moc jako nenaděláte, jo. Teďka to vlastně je odolný a ty lidi, kteří mohli z toho internetu vylejt, odešli. Nebo mají zaměstnání a byli nějaký hezký čtvrti vlastně o kousíček dál, jo. Ale jako tím chci říct, že když se podíváte na problémy teďka, jak je ta konjunktura, tak ta zaměstnanost je doopravdy bezprecedentně vysoká, jako naštěstí, jo. Ale dojde-li k robotizaci nějaký větší. Já vůbec nevím, co s tím bude, prostě nezbyde nic jiného, než prostě dávat nějaký ten prostě příjem přiměřený vyplácet lidem jenom proto, aby nějakým způsobem prostě žili dál. Jo, jako ne celkově, ani ty lidi nejsou nijak zvlášť motivovaný. Kdo byl motivovaný, odešel. Takže v podstatě to, co nám tady ukazujete, já jsem tam nikdy nebyl, tak proto mě to docela udivuje. Takže to, co nám tady ukazujete, to je v podstatě tohle to může být jednou jižní město a nezaměstnání. My jsme naštěstí jiný. My se nestěhujeme. Obecně Evropani se nestěhujou. Když jim je hůf, ale když jim je hůf, tak se snaží něco ještě vymyslet. Nějak to zachránit. Takže nemusíme se toho vyděsit pro naše vnučata. Děsit ne, ale jako takový memento to jako zůstává. Dívejte se, jižní města, já tam často chodím, protože si tam mám naplánovanou dovolenou už delší dobu, ale žena se mnou nechce jet. Tam je takový bezvadný barák, říká se mu Gulag. A právě to jako exotické, jo, takové jako multikulturní. Na jižním městě jsem mluvil teďka se zastupitelem, který má na starost rozvoj města. Ptal jsem se, jak to tam vypadá s počtem cizinců. Možná k 15%. Jo, to znamená, pražský sídliště jsou typický arrival city, jo, který, jo, akorát, že u nás, jak sem nechodí ty Syřani a ty Afgánci, ale chodí sem, já nevím, Slováci a Bělorusové a tak dále, tak je to méně jako patrný vlastně. Jo? Ale ty lidi, kteří sem k nám chodí pro to, aby pracovali, tak to je ten rozdíl, teda jako poměrně jako značný. Jo? Takže já myslím, že málo co se proměňuje, tak je to jiný město, ale ta perspektiva není špatná. Ještě pan Bondy. Podobný dotaz. Může se Ostrava, Havířov nebo Mladá Boleslav vyhnout tomuhle tomu osudu? A pokud ano, tak čím by měli začít? Ale já si myslím, že je nevyhnutelný, ale je to můj soukromý názor už mnoho let. Že prostě jednou Číňani nebo Indové začnou, nebo Brazilci vyrábět stejně dobrý, nebo skoro stejně dobrý automobily o 40% laciny. A to bude jedna věc, a druhá věc bude taková, že přeci jenom nakonec dojde ke zdražení prostě cen ropy. A automobily budou méně populární nebo méně častý a bude větší přetlak ze zahraničí. Já už před lety jsem se o tom bavil s lidma prostě z automobilky, říkali, my o tom víme,
jo. Jako mají to na mysli, ale vlastně jako co chcete dělat, jako, jo. Ono, když jedete v tom vlaku, ve kterém zrovna jedete, všechno ostatní je mnohem složitější. Vypočkat. Hleďte se, já nevím, jo, ale jak říkám, jako díky disciplinovanosti český, jo, a díky tomu, že přeci jenom tady to Německo je vedle nás a vyrábí hodně a tak dále, tak si, tak jako, myslím, že málo která část světa má tak velký jako předpoklady pozitivní do budoucnosti, pokud si to sami neskazíme teda, než jako Česká republika. A navíc jako přijímání České republiky je čím dál tím lepší, se ukazuje. Jo? A je to proto, že ta velká politika nefunguje nikde vlastně, ale taková ta střední úroveň toho řízení, jo? Ty šéfové firem, tohle to já mám ze setkání investičních bankéřů, prostě jedný velký mezinárodní banky. To znamená, Česko říká, ano, růžový zítřky, méně růžové pozítřky, jsou tady, je tady hodně systémových věcí, dluhových, já nevím, co všecko, který prostě zřejmě časem to jako zpomalej, ale viděj ten vývoj minimálně na ty 2-3 roky pozitivně, ale v dlouhodobém výhledu s dobrýma perspektivami. V posledních letech byly v tom magazínu National Geographic reportáže právě o Detroitu, kde ukazovali, že se tam přece jenom jako něco mění k lepšímu, že tam vznikají nějaké jako nové výrobny a hlavně tam byla taky ještě reportáž o tom nádraží, které jako začíná žít, ke kterému se staví autobusová linka, protože bylo úplně jako od světa, že začíná jezdit víc vlaků, takže jako nějaká revitalizace tam zřejmě je. Tohle nádraží, tam určitě žádná revitalizace není, to je obehnaný plotem kolem dokola a nikdo se dovnitř ani nedostane. Jo? Tady o tom asi před 2 lety, no. To je Mužín, jo. Oni pak mají ještě druhý nádraží uprostřed města a tam jsem nebyl, to je Mužín, ano. Jo? Jako revitalizace určitě probíhá. Já jsem to říkal, odhad je asi na 3% plochy. Jo? Ale to je trošku způsob preferování, jo? Protože nechcete být destruktivní, jako americký, jako úspěch a tak dále, jako že věci se obracejí k lepšímu. Určitě se věci obrátily k lepšímu v okamžiku, kdy zbourali těch 120 000 domů rodin. Zpětně se ukazuje, že zbourali neoprávněně. Jo, protože je to tak, že ty Černoši nebo ty obyvatelé toho města, když nemůžete zaplatit daně, tak po několika letech ten barák propadá i s tím pozemkem a můžete si tam dělat, co chcete. Jo, takhle je to ze zákona. Jenže ze zákona taky je, že když ty daně nemůžete zaplatit, tak se můžete obrátit na nějaký úřad. A je tam možnost tenhle ten proces dlouhou dobu prodlužovat. Ale o tom ty místní obyvatelé nikdo nemyslí. To propuklo jako skandál někdy před 2 nebo 3 měsíce. Bylo by teda možnou cestou, zase cestou ekonomice, osvětové ekonomice, bylo by možnou cestou světově ke změně, aby se dovážely opravdu jenom nedostatky a vyvážely jenom přebytky a de facto se utvářela snaha vnitřní ekonomiky. Je vůbec tohle to reálný? Ale to se žije, nevím, myslím, že žijeme v tak velké době těch lokálních proměn, že já si klidně umím představit proměnu zase v jakousi vesnici. Jo, kdy ty lidi nakonec přeci jenom donucený okolnostma něco budou vyrábět a něco budou směnit. No, tak na to navázat právě v podstatě ten příměr s těmi kolapsy, s těch starověkých civilizací, který jste uváděl, tam rezonoval v podstatě hlavně ta, řekněme, megalomanská stavba, která těsně předtím, nebo těsně přádu nějakých 10 let zafungovala, to se opakuje evidentně podobně i tady. Je to ta, která vidíte v podstatě v nějaké optimální velikosti těch komunit a stavět nějakou jednu z příčin, protože vlastně je známý, že optimální velikost komunit je kolem 10 až 100 lidí a jestli vlastně celý tady tohle fungování nějaký
cyklický, prostě, že dochází k těm kolapsům, jestli tam je tedy nějaká hlavní příčina a jestli tohle vlastně není pozitivní vývoj, jak říkáte k tomu, že vlastně se vytvoří jakýsi optimální velikostně optimální komunity a potom jsem všimla otázku k stavu té, řekněme, urbání přírody, nebo dynamiky té urbání přírody, té revitalizace skutečného. Ve vlhkým pásmu, že o středních chvílech zarůstá všechno okamžitě, jo, takže to jako ta nová džungle, to jako není problém. Tenhle ten proces je doopravdy možný vnímat i pozitivně, protože město je zdravý, zbavilo se do značné míry automobilů, jsou velký zelený plochy uvnitř, lidi neumírají hladem, je tam velmi vysoká úroveň násilí, jo, já nevím kolik, nějakých 360 vražd do roka, teda nahlášený. No, ale to není tak moc, já nevím, jo. Je tam ty vraždy, oni, ale i to většinou taky rodinný násilí, jo, nebo gangový, nebo prostě tohleto, jo. Takže je to, jako není to špatně, jo, jako je to, a ta kreativita, ta energie, ty grafity, jo, to je cítit vlastně po městě. Já nevím, jaký bude další vývoj, vlastně to neví nikdo teda, jo. A nemyslím si, že prostě touto cestou půjdeme a v tomhletom pojetí ani ten kolaps není tak hrozný. Že ty lidi, co si žili dobře a mohli odejít a byli dost bohatý, tak si pravděpodobně žijou podobně dobře někde jinde. A ty lidi, co tam zůstali, mají víc času na sebe, víc času na rodinu, můžou si číst, pokud by se jim to chtělo, že jo, mají dobrou hudbu, mají bohatý sociální život. Jo, jenom to není úplně tak jako, musí někdy chodit pro tu vodu daleko. No padla, řekněme, ta civilizace, která tam byla, jo, kdy nastavená a začíná nějaká jiná, v jiný prostě rovině a v jiném celé. No, rozpustilo se to město. No. Tak určitě. Já si chtěl zeptat, jestli ty lidi jsou tam političtí, jestli volili, nebo jaký váš vztah k tomu dnešnímu systému? Halejte se, když se pohybujete mezi těma volbami, tak já si vlastně nepamatuju třeba za celý měsíc, že bychom se nějak bavili o politice. Protože máte problémy, prostě sociální pojištění, co pokrývá, co nepokrývá, jo, a jako rodinný a takový jako... Já jsem nepozoroval tady nějakou velkou prostě politickou aktivitu. Není to taky to, co chce tam trošku zase rozejbat, nebo to už je úplně nevěděl. Víte, o Trumpovi se těžko dá hovořit, jako, nebo aspoň já to neumím. Jo? Jako, to jsou takový lidice jako František Ringo Čech, nebo tak, prostě o kterých jako, to je tak všelijak jako namíchaný a složitý, že prostě, je to nějaký jako chytrý mimozemšťan, který se převlíká za amerického prezidenta a teďka katalyzuje proměnu světa. Pravou příčinou vylidnění toho Detroitu je ta energetická náročnost, protože jsou tam dost drsný zimy, mrazivý a oni přestěhovali výrobu automobilů k mexické hranici nebo i do Mexika. Jo, tam schodí trička, že jo. No a tohle to už se tam nevrátí, protože tam pořád budou tyhle ty drsný zemí, že no a nejhorší na tom je, že třeba Mladí Boleslavy furt chtějí zvyšovat mzdy, no a oni najednou řekne ten Volkswagen, tak sorry pánové, například lepší to bude na Ukrajině a dostanou se na Ukrajinu a dopadne přesně, jak říkal pán tady, jako Detroit. No. Asi ne, přesně jenom vidíme. Ještě tam byl dotaz. Bezpečno tam zřejmě v tom Detroitu není. Zvlávil si, že je to vlastně město parazitů, kde vlastně ty lidi jsou na sociální dávkách. To je vlastně problém. A potom ještě se dělám, že je z podobných, je tam třeba desítky nebo stovky, když si nesedne pár rozumných lidí, nevypracují nějaký systém, jak ty města, že tím oživit nebo zachránit, nebo co s nimi udělat. A poslední věc, jste mluvili o tom kolapsu civilizací, tak
před pádem říše římské údajně byla stejná situace, v jaké se nacházíme teď, kde si teď spolužujeme, tak je vlastně rozpad Evropské unie nebo Evropy, čemu vlastně spolužujeme. Ta situace byla podle nějakého francouzského anglického filozofa ze 17. století, prostě už tehdy se blížila k té promopádu říše římské. Jaký na to máš názor? Vete se, já nevím. Jo, jako já, vzpětě Evropské unie, sdílím názor Martina Kinga, to je bývalý guvernér britské národní banky, a ten říká, že největší nebezpečí pro Evropskou unii je německá ekonomika. Jo, protože v okamžiku, kdy německá ekonomika vyrábí hodně moc, tak dodává vlastně hodně moc zboží na jih Evropy, zejména tam, a zvyšuje vlastně nezaměstnanost. To znamená, že úspěch jedné ekonomiky, když zmícháte silnou a slabou ekonomiku a obě jsou napůl izolovaný, tak si nějak poradí mezi sebou. Pokud je smícháte tak, že to je vlastně volně propustný, pak ta silná ekonomika požírá tu slabou. Jo? Takže pravděpodobně to, on tam myslím, že má tu větu, že kdyby Evropská unie byla rozumná, tak si nechá Řecko a zbaví se Německo. To by dopadla. Já bych prosil poslední dotaz, protože jsme si byli, že není tak tadyhle, co si... Já bych se chtěla zeptat, jestli náhodou nevíte, jak ta populační vlna teda v nějaký širší souvislosti, kam prostě těch 1,5 milionů tak přibližně... Kdyby jako odešlo, jestli odešlo do nějakého jiného většího města, rozptýlilo se do krajiny, nebo jestli to nějak tak trošku aspoň není známo. Ale to se možná, že to je, ale ty Američani se často stěhují tak rychle, že už můžou být na čtvrtém nebo pátém místě. Jo? Tohle není úplně jako, tohle není úplně jasný. Tý americký povaze je bohužel ten negativní rys, daří se mi špatně, tak jdu pryč. Třeba teďka v Kalifornii jsme projížděli toho Nebraska a Omahu, říkali, my teďka máme velké investice do mlékárenského průmyslu, protože odchází z Kalifornie. Takže možný vzít mlékárenský průmysl a odníst ho o 1000 km dál nebo o 2000 km dál. Takže já bych tímto panu doktorovi Cinkovi poděkoval, protože on zase ještě má něco o nás, takže nemůžeme tady držet dlouho. Takže děkuji moc.